Dovolená za pár korun? Stačí k tomu opravdu málo, abys neutratil celou svou výplatu a já ti ukážu, jak na to. Tohle kouzelný místo je ve Francii a last minute letenka nás stála pouhých 900. První krok se zdá primitivní, ale často na něj zapomínám i já a je to anonymní prohlížení. Některé internetové stránky totiž můžou zvýšit cenu podle toho, jak intenzivně a často let hledáš. Pro malou inspiraci můžeš navštívit Kiwi nebo Pelikána, ale lety vždy kupuj přes leteckou společnost a jejich oficiální weby. Flexibilita je klíčová a to ideálně v termínech i destinacích. No a platí zlatý pravidlo hledat. Jestli začínáš s letenkama, tak Skyscanner nebo Google Flights jsou naprosto jednoduchý. Do cílové destinace zadáš svět a místo konkrétního datumu zvolíš celý měsíc. A voilà, vyplivne ti to pár destinací za skvělý ceny. Super je taky sledovat cenový graf, kde se ti ukáže, jak na tom momentálně tvoje letenka je. No a když klikneš na termíny, tak můžeš vyšťourat ještě lepší cenu. Jedeš do ciziny, tak hlavně nezapomeň na AXA cestovní pojištění a lovu na last minute letenky 3x zdar.